Ahoj, tady je Tomáš Eisner z People.comu. Já mám takový zajímavý zážitek, tak jsem vám o něm chtěl říct. Bydlíme na vesnici v takovým třípodlažním domě, pronajímáme si tam byt a loni v létě se nám pod nás, do toho bytu pod náma, nastěhovali noví sousedi. Takový přibližně starý mladý pár, jako jsme my, dvě děti, dvouletý chlapeček, čtyřletá holčička. A přestěhovali se z Prahy. Předtím bydleli někde jaké ligerka, takový ten jako úplně ten nejtěžší pražský vzduch. A přestěhovali se v létě, takže jsme byli hodně venku a všechno bylo takový fajn, až pak přišla zima, někdy ten říjen, že jo, listopad, my jsme se zavřeli do bytu, oni se zavřeli do bytu a ty děti, přestože předtím v té Praze nebyly v zásadě nikdy moc nemocní, tak začaly být hrozně nemocní. Jakože takový ty typický dětský rýma, kašel nejdřív, pak jeden zánět, druhý zánět, nějaká jakože angína. A jak šel čas, tak já mám pocit, že měli nějaký troje, čtvery antibiotika. A teď ta jejich maminka, naše sousedka, je taková akční žena, tak si říkala, tohle to nemůže být jen tak, to nemůže být jen tak jako samo sebou. Sedla k netu a začala zjišťovat, co jiného by to mohlo být. Že jo, jela samozřejmě klasicky takový to kolečko, že přišli k doktorovi, výtěry, nějaký kok, že jo, takže dostali antibiotika, dojeli antibiotika a znova a další antibiotika. A teďka jedna z věcí, kterou oni měli opakovaně, byly záněty spojivek, jo, že jakoby chronický, ty to chytali jeden od druhého. Teď ona zjistila na netu, že tohle může být určitýma chemikáliema, které jsou ve většině domácností nebo mnoha domácnostech. A jednou z takových těch nejčastějších chemikálií, které tohle to způsobují, je takzvaný formaldehyd. Takže se rozhodla objednat si nějaké měření od nějaké inspekce tady nebo hygienické stanice. Ty lidi za nějaký čas přijeli, změřili obsah formaldehydu ve vzduchu, v tom vzduší, v tom jejich bytě. A strašně zajímavé je, že norma na dospělého je, že bych to nesplet, 60 mikrogramů na metr kubických. A v dětském pokoji ty lidi z té hygieny naměřili 130 mikrogramů na metr kubických. To znamená, že x násobně převýšený jakoby množství. Takže usoudili, že pravděpodobně tohle bude ten důvod. A začali to řešit, jo, samozřejmě začali zjišťovat, z čeho to může být a usoudili, že to bude nejspíš, protože žádný, že jako by údajně formaldehyd v bytě nejčastěji je z nějakého zlepeného nábytku a z takových těch lepidel, kterýma se to jakoby dává dohromady, zlepených podlah, že usoudili, že to budou plovoucí podlahy tam měli. Jo. Obrátili se na lidi, kteří jim to pronajímají. Ty tu podlahu kupovali v Bauhausu, takže šli do Bauhausu, reklamovali to. A teď bylo strašně zajímavé sledovat, že ono už to je nějaký půl rok, co ta kauza začala, bylo strašně zajímavé sledovat průběh té reklamace, jo, kdy prostě jakoby čekáte, až ten Bauhaus vám prostě řekne, že ho za to nemůže, že to splňuje všechny normy a že ty lidi pravděpodobně blbě větrali. Jo. Jak to prostě jeden začne házet na druhýho, ten Bauhaus na ty pronajímatele na rodiče těch dětí v podstatě, že ten důvod toho, proč tam byl ten formaldehyd, takže prostě blbě větrali údajně, jo? Což mi přijde strašně zajímavý. Přijde mi hrozně zajímavý, jako rodič podobně starých dětí a navíc ještě rodič dětí, který si prošli něčím podobným. Když jsme se sem přistěhovali, tak jsme v zásadě absolvovali stejnou věc, akorát nám tenkrát nedošlo sednout k netu a začít zjišťovat, jestli to nemůže být něčím jiným, nemoci našich dětí. Ale přijde mi fakt fascinující, že když nám dítě onemocní, nebo i my, tak jdeme k doktorovi, jako takový ty ovčané, ty ovce, který prostě nepřemýšlejí, jdou za odborníkem, doktor. Myslím, typický lékař v našem systému je takový ten opravář, který vytáhne šroubek číslo 10 na dírku nebo na matku číslo 10. Že jo? Prostě šup, tadyhle nějaký kok, lup, antibiotika a je to. Přijdete po druhý, koukne do spisu, no tady byly nějaký tyhle ty antibiotika, tak teďka dáme prostě jiný.
A přijde mi, že to v podstatě celý skvělý, že jakoby pro systém být nemocný, protože se na tom dá úplně parádně vydělat. A v našem systému, jestli o něco jde, tak je to vydělat, že jo? Kdo vydělá, tak je někdo. Kdo má prachy, tak je opravdu, tak to je ten důležitý člověk. Kdo prachy nemá, tak co ty seš vlastně záč, že jo? Takže strašně zajímavý, myslím, postřeh, aspoň z mýho úhle pohledu. Jakoby přemýšlet, když je člověk marot, tak čím to může být, že to, a že to nenutně musí být vždycky cesta k doktorovi, k opravářovi, tak aby prostě opravil něco, co se prostě porouchalo, že ta nemoc má velmi často bych řekl, jiný příčiny, než se prostě může jevit, a že naši lékaři prostě spíš tlumějí následky, než by se snažili rozumět příčinám, že to není to celostní pochopení těla a tak dále. A co mně přijde strašně zajímavý z úhlu pohledu toho, co já zkoumám v PeopleComu, to znamená toho, jak funguje biznis, tak je to, jak častý prostě je prodat šmejd, prodat něco, co je vyloženě nezdravý, jo, že je to v podstatě jakoby v tom typickém biznesu úplně jedno, jo, že důležitý je vydělat ty prachy a důležitý je vejít se do legislativy, jo, abyste prostě jako nešli někde sedět. A ve finále, hele, je to jejich rozhodnutí, těch zákazníků přeci, jakoby velmi často slyším ze strany firem, jo, ale oni si to koupili, jo, jenomže vyznejte se v tom dneska, v té strašné škále produktů, kdy jak to hlavní, mám pocit, co chcem, je, aby to bylo levný, rychlý a pohodlný, že jo. A proto prostě kupujem a jedem a tím, čím víc kupujem, tím víc musíme makat a čím víc makáme, tím méně máme času se zastavit, aby jsme se zamysleli. Takže prostě si koupíme nějakou lacinou lepenou podlahu a pak se nestačíte divit, jak máte marodní děti, jo. A těch příkladů je, že jo, těch prostě šmejdů a nezdravých věcí, kam se dneska prostě podíváte. Já si říkám zase, jako kdo tohle změní, to prostě nezmění biznis, to může změnit každý z nás, každý člověk, který jde utratit peníze, tak my přeci těma penězma hlasujeme. A já, jestliže koupím šmejd nebo něco nezdravýho, něco planetu poškozujícího, člověka poškozujícího, no tak hlasuju, že to je dobrý, dávám té firmě informaci o tom, že je to super produkt, že to je dobrý, že se to prodává. To je to, jak ta firma tradiční tomu rozumí, že ale prodává se to super jeden, zákazníci o to mají zájem. Jo, tady to je asi měsíc starý noviny, jo, prostě ekonomika, nový šéf Hamé, v jídle bude to, co píšeme na etiketě. Jo. Já když vidím tyhle ty články nebo píšu, nebo že to slyším někde v televizi nebo někde v médiích, tak si říkám, že snad z nás dělají legraci, jo? Že nám prostě udělají meruňkovou marmeládu z jablek. Jo? Jmenuje se to meruňková marmeláda, se kouknete, tak takovým tím droboučkým písmem, protože do velké míry ty lidi jsou přinucený to tam napsat, kdyby nebyla ta legislativa, tak to tam ani nenapíše. Jo? Nebo máte prostě párky někde z nějaký tý mouky nebo co, jo? Že chcete koupit dneska špekáčky a my to tady v Tesku v Říčanským nemáme šanci koupit, tam mají takový jako, nebo aspoň minule, když jsme tam byli, tak prostě jsme neměli šanci to sehnat, protože to, když se podíváte na složení, tak to nechcete jíst, toho se prostě bojíte. Jo. Takže proč o tom mluvím? Myslím si, že když jakoby přemýšlíte o tom systému, tak tam je jeden zásadní trouble. A to je to, že v našem systému, kde ten biznis hraje velmi důležitou úlohu, je vydělat prachy. Že jo? A když vyděláváte prachy, tak prostě musíte mít co nejnižší náklady a co nejvyšší cenu, jakoby marži, abyste vydělali. A tlačí na vás konkurence a vy logicky, abyste tu konkurenci předehnali nebo aspoň ustáli ten, jak se říká, konkurenční boj, tak prostě musíte mít ty náklady co možná nejníž. Že jo? A pak logicky, jako když vám to legislativa dovolí a úplně se jakoby odpojíte od svého mravna, jo, od svého břicha, tak tam prostě boucháte formaldehyd a jabka do meruňkový marmelády a nějakou prostě sůl na silnice, že byla taky aférka teďka s polskýma výrobkama, prostě dáváte do jídla. A když se nad tím zamyslíte, když byste si chtěli vyrobit vy něco sami, jestli vyrábíte si třeba marmeládu, že jo, dělali byste pro sebe, pro svý děti, pro svou rodinu meruňkovou marmeládu z jablek? Jako nedělali, že jo. Když byste si vyráběli svý špekáčky, dělali byste to z nějakého hnusu, z nějaký mouky? Když byste si vyráběli podlahu, stůl, po
postel, dělali byste to z nějakého lepeného, nekvalitního aušusu, kde by bylo téměř jistý, že vaše děti v zimě z toho budou nemocný? No nedělali, že jo? Jakoby to není logický, to není přirozený. Když by se na to díval člověk z úhlu pohledu toho člověka, toho, řekněme, nějaký jakoby příčina, důsledek, nějaký zodpovědnosti, jo, bych to asi nazval. Ale pakliže vám jde o prachy, vydělat peníze, protože když máte peníze, tak jste kabrňáci, že jo, největší firma, nejziskovější firma, tak pak prostě jste limitovaný v zásadě jenom tou legislativou, mravno, hodnoty, morálka, to je prostě, cože, jako, jo, a jedete, vyděláváte prachy. Takže abych skončila, shrnul to, tak co chci říct, hele, pojďme víc přemýšlet z role zákazníka o tom, jak hlasujeme našima penězma, protože každá útrata znamená hlas pro něco, že to prostě je dobrý, nebo to dobrý není. A z hlediska biznesu, pakliže chcete vybudovat biznis, kde ty lidi to opravdu baví, kde je vášeň, kde je to smyslu plný, no tak je, myslím, začít, fakt, jestli to ještě neděláte, potřeba přemýšlet o důsledcích toho, co prostě děláme, o tom, aby ty věci byly opravdu kvalitní. A pakliže, jak těch věcí je dneska moc a člověk se v tom fakt nevyzná, tak si myslím, že je potřeba začít vzdělávat ty spotřebitele, ty lidi, aby rozuměli tomu, že když si koupějí levnou lepenou podlahu, že je tam velký riziko a že levná lepená podlaha je ideální pro byty, kde budou otevřený okna i v zimě, jo? Že, anebo kde nebudou děti. A nebo že tam je prostě to riziko, že budete muset brát antibiotika, aby jsme prostě věděli, aby to bylo čistý, aby to nebyl takový ten manipulativní marketing, kde se snažíme ty lidi manipulovat do toho, aby nám dali svoje prachy a my, aby jsme vydělali a stali se prostě někým. Tak tolik a snad to bude k něčemu. Já se těším na vaše názory a postřehy, protože tohle téma si myslím, že je mně hodně blízký, myslím, že je celkem podstatný. Tak děkuju a mějte se hezky, ahoj.